řekl, ještě dneska jeden trénink, takže... Takže jdu na to. Ještě jeden trénink. A zítra závody. Zítra večer. Tréninku je vlastně den do závodu, potréninková kaše, teď jsem asi půl hodiny pozoval, jsem asi 6 koleček pozingu, všech poz, takže jsem jim propotil gauč, tyjo, jak jsem mokrý, a už budu jenom odpočívat a jíst a pít stále.
Jdeme na první nástřik. Forma vypadá hotová. Je hotová, nevypadá, ale je. Teď už ji musíme do večera udržet s Tomášem. Máme to rozplánované a ono to půjde. Takže jdeme na to. Jdeme se stříkat. Od rána jsem měl vlastně dvě jídla. Ráno už jsem měl jenom kuřecí maso s raciema. A teď jsem měl lososa a rýží a racia. Zase kombinace. Mám v každém jídle 80 gramů sacharidů, 30 gramů bílkovin. A sacharidy kombinuju vlastně s rací a s rýží, ať je to jako suché mokré. Takže to bude dneska celá skladba jelaníčku a vodu tak jenom posekávám, nepiju už tak ne, že vůbec, ale občas se prostě napiju lehce. A co jako? Jednopatrový tahem. Se mi nechce chodit, ne? Nebo nemůžu. Ať mi nezatýkají nohy. Já od rána ležím s nohama nahoře, abych to tam udržel. To jsem nikdy neměl tak ostré nohy, jak mám teď, tak se o ně bojím, že? Musíme to hlídat. Musíme to hlídat. První nástřik za náma. Teď se najím. Pojedeme zpátky na byt. A pak na 4 hodiny tady jdeme zpátky na finální nástřik. A pak už se jde na to. Po nástřiku, teď už čekáme, až půjdeme nazadu, takže jsem si dal ještě nějakou rýži a za chvíli to vypukne. Teď už jsou tam fyzici, pak půjdou bikiny a pak jdeme my. Takže. Připraven na boj. Jane and Giantana trade places right next to each other. Thank you.
back of a bicep. Relax. Quarter turn to the right. Front double bicep. Relax. Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. Back double bicep. Quarter turn to the right. And face the butt. Thank you, gentlemen. You can file off. Face the front, abdominals and thighs. Relax, your favorite most muscular. Relax, front double bicep. Double bicep. Back lat spread. Turn and face the front. Abdominals and thigh. And relax. Thank you, gentlemen. Front double bicep.
double bicep. Front double bicep. Front lat spread. Relax. Side chest. Face the front. Tim and Megan, trade places right next to each other. Turn around, hit a back double bicep. Relax, back lat spread. The front. Team Jan, 15 Dennis, straight places. Side tricep. Turn around, gentlemen. Back double bicep. Back lat spread. Face the front, abdominals and thighs. Favorite most muscular. And relax, gentlemen. Back in line. Tak to máme za sebou. Bohužel mimo top 5. Nepodařilo se postoupit do top 5, tam postupovala jenom top 5. Uvidíme, jak to bude. Já si myslím, že to je mezi 6. a 7. místem snad. A uvidíme, no, jak to bude. Každopádně je to samozřejmě špatně. Musí to být zase lepší. Takže musíme zase vymyslet, jak to vychytat. Protože se stalo to, že... Hlavně se stalo to, což určitě uvidíte na fotkách, že ráno jsem byl úplně ostrý. Já jsem z toho měl největší strach, protože vím, že s tím mám vždycky problém. Ráno jsem byl úplně ostrý, i hamstringy, i zadek už jako byly vylezlé všechno. A já mám vždycky problém prostě to udržet do toho večera. A ještě když navíc tady je asi 35 stupňů venku, je tu fakt horko, dusno. A ještě navíc v té hale bylo fakt jako masakr. Že na tom pódiu bylo horko, že nás furt utírali, potili jsme se a i když prostě všichni se potili. Jedno, jestli ten člověk byl stažený úplně na prach nebo nebyl, tak všichni jsme se potili. Takže i to já vím, že vždycky, když je horko i u nás v Česku, tak já mám vždycky problém s tím, že když je horko, tak natahuju vodu prostě, i když nepiju. Takže musíme nějak vychytat s Tomášem to, aby to vydrželo až do večera ta forma naplno. Každopádně progres tam je v objemu i v tom ostrosti těch nohou zepředu, i z boku si myslím, že je velký, takže to hlavní se jako povedlo. A teď se musím dotáhnout detaily zase, takže super, že máme další 3 pokusy ještě. Prakticky. Teďka ve Španělsku o týden později. Už víme, jak to uděláme, takže už zítra jdeme na leg day. A hned tady ještě v Itálii, zase do Action Fitness. A vydrdíme ty nohy do sraček.
na nule, nula sacharidů, nejspíš budu mít nulu sacharidů až do středy, aby se to pořádně vycukrovalo. A pak se možná přidá na 50, abych asi úplně nechcípl. A cukrovat budu až vlastně pátek, sobota. Budeme plnit. V neděli jsou zase závody. Ve čtvrtek odlítám, takže doma strávím den a půl, dá se říct, a letím zase dál. Takže to bude masakr, musím zase všechno stihnout, připravit a ostříhat se, oholit se znova a jde se znova do boje. Ubyl nám vlastně Nathan Diasha, který vyhrál. Já bych třeba nechal vyhrát Regana, mně se líbil víc Regan Grimes. Přišlo mi, že měl o něco lepší. No naživo, no když to vidíte naživo, tak naživo je to zase trošku jiné. Bylo to takové jako nerozhodně v tom smyslu, že Nathan byl daleko tvrdší. I jako v povolené postavě, když byl třeba v zákulisí, tak strašně byl tvrdý už, když stál v povolené pozici. A v pozách taky ze předu, z boku. Ze zadu ho Regan drtil, protože Regan má prostě hamstringy a ty záda brutální. Ale myslím si, že by si to zasloužil víc Regan, ale tak uvidíme. Jak to bude dál. Bude se mnou zase ve Španělsku. Bavili jsme se, že ve Španělsku si vidíme znova. Takže pokračujeme dál. V Americe potom už nevím, jestli se uvidíme. Tam se uvidíme zase podle mě s úplně jinýma lidma v Americe. No takže dávám si kaši rýžovou s hydrem. ISO Hydro 90 a banán. Nic víc. Nic míň. Nic víc si nezasloužím totiž. Já jsem takový trestatel sám sebe, to mi znáte už, že prostě, když je neúspěch, tak já nemám na nic chuť. A když prostě to se to nepovede tak úplně tak, jak bych přesně chtěl, tak prostě musí následovat nějaký trest. Aby to bylo příště lepší, aby ho to dodal ještě víc, takže. Tak ne trest, já prostě nemám ani chuť, já nemám teďka pomýšlení vůbec na to, že bych šel třeba na burger nebo na pizzu, vůbec na to nemám chuť. Fakt jako ne. Nedělám si prdel, fakt na to nemám chuť, takže já si pochutnám tady na ryžové kaši a poslední sacharidy tento týden asi do nějaké doby a pak začne to pravé peklo zase. Já už se na to těším, protože vždycky víte, že když já dopadnu hůř nebo prostě dopadnu špatně, tak mi to nakopne ještě víc a makám ještě víc a ten další výsledek je tak, jak má být, takže to sledujte dál a mějte se. Jdeme dál, bojujeme.